Inženýr Adam Liška. Pana Adama Lišku jako osobnost v naší společnosti je možné vystihnout pomocí citátu Ralpha Emersona. Věřím lidem a oni budou věřit tobě. Přistupuj k nim, jako by byli velcí a oni vyrostou. Vystihuje totiž jednu jeho výraznou vlastnost, a to, že přistupuje ke všem kolegům velmi partnersky, s obrovským respektem a úctou k jejich zkušenostem a názorům. S úsměvem na rtu a dobrou náladou je nakažlivý a dokáže s touto kombinací získat u kolegů důvěru, respekt a chuť spolupracovat a nastavovat si ambiciózní cíle. Svou excelenci staví nejen na znalostech a odbornosti, ale stejně tak do všeho dává srdce, radost a nadšení.